pojďte s náma, pojďte s náma. Jsou nebezpečná, protože zabíjí lidi, jo, občas někoho přijedou, mě to nepřijde normální, prostě proč by měli auta někoho zabíjet. Jednáme i z politiky, takže myslím, že jsme úspěšní v tom. Pražská doprava, hlavně ta automobilová, budí emoce. Poslední týdny diskuzi víří skupina aktivistů, která se říká Poslední generace. Chtějí, aby se v hlavním městě jezdilo maximálně 30. Jsme pokojní a známe naše práva, i řidiče mají práva. Z jakého důvodu jste se rozhodl navštívit dnešní protest? Tak já se domnívám, že v Praze je příliš aut a je potřeba, aby v Praze bylo jako se lépe žilo. V Praze je víc aut, než by muselo být, že ne všichni lidi, kteří jezdí v Praze autem, to opravdu potřebují a je to na úkor toho, že je těžší pro lidi jezdit na kole. No tak protože bych řekla, že je potřeba tu dopravu v Praze trošku víc vyvážit, že vlastně mám pocit, že prostě ty automobily dostávají příliš mnoho prostoru. Protože mám pocit, že v Praze je moc aut, jsou bezohlední řidiči a myslím si, že jako vydat se směrem západních měst, kde třeba zavedli 30 a kde tam jako má to úspěch a nutí to lidi třeba jezdit MHD nebo na kole, je to lepší pro klima. Skupina Poslední generace už pořádá několikátou demonstraci za poslední týdny. Účastní se jich pravidelně desítky lidí. Upozorňují mimo jiné i na to, že povinnou 30 zavedli už jiné evropské metropole jako Paříž nebo Brusel. Na akci ale dorazili i lidé, kterým se tento nápad nelíbí. No, protože si myslíme, že je poměrně jakoby debilní jezdit 30. Protože já jsem třeba Pražan a mě by cesta do mé kanceláře na Vyšehrad trvala přes 2 hodiny, když tady pojedeme 30. A takže se tomu chci vyvarovat, že můj čas je poměrně drahý a tady ti lidé mi ho chtějí jakoby ukrást a nic mi za to nenabízej. Jo, jenom my jsme tady proti tomu nesmyslu, co tady provozuje ta partička. Rozhodla jsem se přijít proto, protože mně přijde úplně nesmyslný v městský dopravě jezdit 30. Jako řidička prostě, jo, protože to rovnou můžu chodit pěšky a nemusím jezdit 30. My jsme sem přišli protestovat proti těmhle teroristům, kteří tady berou si rukojmí 10 000 lidí v MHD a v autech. A jediné, co je zajímá, aby média jako vy o nich napsali článek, tak jsme jim přišli trošku ten prostor ukrást. A vás osobně, jak auta třeba obtěžují tady v Praze z osobní roviny? Tak jako zaprvé, když jezdím i já autem, tak prostě těch aut je strašně moc, takže i o víkendu třeba vyjet z Prahy je docela těžký na chalupu. Potom vadí mi, když musím přecházet přes ulici, tak dost často řidiči nezastavějí, člověk si to musí jako u nich trošku vynutit, což je trošku nebezpečný. A potom parkujou bezohledně, což je taky špatně, omezujou ostatní a samozřejmě jako i ten smrad a celkově hluk ve městě není tak příjemný. Mnohem hezčí, kdyby prostě každý den bylo trošku jako v neděli, kde je trošku klid. Ale prostě když ta alternativa je, máme tramvaje, máme metro, tak proč prostě zbytečně jezdit autem, který zabírají strašně moc místa na silnici, zabírají strašně moc místa na parkovišti, jako proč? A já když jezdím na kole v takovémhle provozu, tak se u toho necítím vůbec bezpečně. Takhle výzkumu se uvádí, že v Praze za znečištění vzduchu může se 70% automobilová doprava a znečištění vzduchu nám se udává, tak jako ubírá třeba 9 měsíců života, takže ty auta nám všem uberou půl roku života. Jako já půl roku života není špatný, abych třeba rád žil díl. Jsou nebezpečná, protože zabíjí lidi, jo, občas někoho přijedou, mě to nepřijde normální, prostě proč by měli auta někoho zabíjet. Požadujeme celkově sklidnění dopravy v centru Prahy, takže také uzavření Smetanova nábřeží a malé strany pro tranzitní dopravu, tak jak si přejí i obyvatelé Prahy 1, jak vyšlo nedávno v průzkumu. Požadujeme, aby už politici konečně dokončili humanizaci magistrály, což slibují už přes 30 let. Jednáme i z politiky, takže myslím, že jsme úspěšní v tom. Já v zásadě podporuji zavádění zóny 30 na vedlejších ulicích. Nicméně ani v těch městech, kterými je argumentováno typu Paříž, tak tam nejsou ty zóny 30 zavedeny na těch hlavních tazích. A magistrát má vlastně ve správě jenom ty hlavní tahy. To znamená ulic nebo silnic ve správě magistrátů se to prakticky netýká. Ta otázka se týká v tuto chvíli ulic, které mají ve správě ty silniční úřady městských částí. Představa, že magistrát přijde
a nějak to někomu nařídí, je asi jako zajímavá, ale v praxi to nemůže nikdy fungovat. Třicítka po Praze, pro některé šikana řidičů, pro jiné téměř nutnost. A co si o tom myslíte vy? Zavedli byste ji? Dejte nám vědět dolů do komentářů.